Kapitola 0 až 15b, strana 14, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej a nakresli. Prohlížím velký pergament s Matýskem, vidím na digitálních hodinách 4 hodiny 400, a Matýsek tady dokresluje malou ručičku tak, aby tento ciferník, tyto ciferníkové hodiny, ručičkové ukazovaly také čtyři hodiny. Velká na dvanáctku a malá přesně na čtyřku. Ta je tadyhle schovaná u toho očička. Tak to máme i na tomhle tom. Čtyři hodiny na digitálních, čtyři hodiny na ciferníku. 7 hodin, 700. nula Čili malá ručička bude muset ukazovat přesně, přesně na sedmičku. Není to lehké, Výborně. Pokračujeme dál. 9 hodin, 9.00. Malá ručička musí ukazovat přesně na devítku. Přesně. Výborně. Tak, pokračujeme dál. 3 hodiny, to bude hodně v noci, 3.00. Takže velká ručička na dvanáctku, malá ručička na trojku. Dokreslím ručičku. Tak, musí ukazovat přesně. Pokračujeme dál. 13, 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kde je 13? Kam bude ukazovat malá ručička? Ciferník ukazuje jenom do 12, ale odpoledne nám poběží ještě jednou dokola. Takže něk na některých hodinách je tady za jedničkou ještě 13. 13 Třináct, hodin je vlastně jedna hodina odpoledne. Jedna hodina po obědě. Takže když bude po obědě a ručička bude ukazovat malá na jedničku, na jednu hodinu, tak třeba v televizním programu najdete 13.00 a to bude znamenat jedna hodina odpoledne. Pokračujeme dál. 2 no tak to je hluboká noc, to jsou dvě hodiny po půlnoci, to musí ukazovat ručička na dvojku. Domalujeme. A tady máme 15.00, takže to zkusíme, to je odpoledne. Po obědě 12, domalu, dokreslím čísla, 13, 14, 15. Tak, to se mně se moc nevešlo, ale je to tady. Čili 3 hodiny odpoledne, když odpoledne, třeba jsme ještě ve družině, nebo už jdete ze družiny, ukazuje malá ručička na trojku, tak jsou 3 hodiny odpoledne 15.00. A ještě se podíváme na to poslední. 14.00. Takže 13, 14, takže malá ručička ukazuje na dvojku. To je zajímavé. Tady a tady ukazují ciferníky úplně stejně. Ale když je to v noci, velká tma, jsou to dvě hodiny v noci. Když je to odpoledne, dvě hodiny po obědě, tak je to 14.00. Pozor, aby jsme to nespletli.